Čus, tady je Jerry ze Scootshop.cz a máme tady nový produktček, takže se pohodlně usaď a jdeme na to. Tak, jako produktček dneska tady máme zase Supremacy značku Gladiator, jsou to teda objímky, jsou tady takovýhle nádherný, vyfrézovaný, krásný, fakt úplně, omlouvám se, že říkám krásný, ale strašně se mi ta značka líbí, jaký dělají designy. Nádherná objímka, která je vyfrézovaná, lehká brutálně, takže pro parkery i pro streetáky, kdo jezdí hicko, tak super krásná objímka. Je to na 6 kalenej šroub, takže úplně bomba, takže se vám to nebude strhávat. Krásně se to dotáhne, dorve a bude to úplně bomba. Máme ji takhle krásně ve 4 barevných kombinacích, stříbrná, černá, modrá a červená, takže si u nás vždycky vybereš. A ta objímka je na 35 řídítka, takže kdybys chtěl náhodou standardy, tak si k tomu budeš muset dokoupit šim, ale to vůbec nevadí, to stojí pár korun jenom, takže si myslím, že tady tahle objímka je úplně ideální jak pro parkové ježdění, tak pro streetové ježdění, protože prostě je pevná, za dobrý peníze a myslím si, že bude fakt hodně dobře fungovat. Doufám, že se ti tady ten produktček líbil a uvidíme se u dalšího videa. Čau!